Nalijete si to červený víno, že jo. Zakouříte si a přitom tak sedíte, tak jako to tam čmudláte, jo. Ale ono to tak není, jo. To je taky makačka teda to dělá. Když jsi před lety jsem byl u Kavana na tom, víš? Jo, na Sapsu u mě. A? Na hotě. Na hotě a tam byl jakýž strašlivý mejdan. Že Fanánek a Partička prostě a Lucie ještě jako kapela tam hráli. No nicméně jsem byl ještě pánem, klukem svým malým, že jo? Že budem, a on, že budem spát ve stodole jako pod čirákem, ale teda ve stodole, protože Petr Řek spěte na seně ve stodole. A já šel v noci, protože jsme měli na návsi ty autáky, že jo, zaparkovaný, tak já šel pro ty spacáky, jo. A když jsem se vrátil zpátky, tak tam byl takový vyschlej rybníček, takový přes něj takový... Tak já jsem šlap jsem prostě do prázdna, urazil jsem si celý rameno, víš. Ulomil jsem si ramenní kloub a utrhl svaly. Takže jsem pak byl rok úplně, jsem nemohl teda sochařit, tak jsem začal dělat tadyhle ty věci, jenom jako čobl, jo. Čobl. A až po letech v loni jsem to vyndal, ty černobílé věci, a řekl jsem, tak já s tím musím něco udělat. No tak s nimi už samozřejmě hraju dávno, ale oni nějak jako s Bárou začali znova, rozumíš, jo? Ty se do toho nezapojíš? No ne, já jsem s nima rád, když Sahara byl, že jo, to mě zajímalo, nebo k tomu jsem byl nějak přizvaný, že jo. Jasně. No a pak je, my máme tu svoji takovou tu studiovou kapelu El Niño, jo, s Tadeášem, Věrčákem a s Láďou Kroupou a takový prostě, ale my si hrajeme pro vlastní potěšení a občas si uděláme nějakou desku, no a tu máme. Ani ne, ale už tam mám zase nachystaný prostě další nějaký plátna, protože jsem zjistil, že je příjemný to střídat, no. Jo. Že někdy hold prostě je to tak, že na tu sochařinu už nemáš sílu, nebo tě to prostě nemoví, nebo to prostě. Potřebuješ se vyjadřovat jakoby ve svým, jo, ale a jiným způsobem, prostě plošným, jo. Taky je spousta věcí, které neuděláš jako sochu. Musíš je namalovat, jo, protože to nejde, jo. Socha je jeden solitér, jo, nebo ale na obraze jako máš větší prostor, můžeš a ty tam jsou ty, že? Musíš v té ploše dosáhnout těch různých prostě rovin a tak dále, takže to je zábavný, tak proto to dělám, no. Pokud se jedná třeba o nějakou zakázku nebo něco, nebo chceš dělat něco velkého, no tak ten postup je takový, že se vytvoří. Se to vymodeluje z hliny v nějakém měřítku, že jo. Nejlepší třeba 1:5, 1:10, aby se to pak dobře zvětšovalo. No a z toho malého modelu se to potom přenáší starobylejma, že jo, metodama. Ty se nikdy nezmění, jsou nějaký tři kružidla, takový egyptský způsob. Se to zvětšuje až na rozměr 1:1, no. Pak se to odlívá ze sádry. Když to máš celý ze sádry a celý to vyretušuješ, tak přijedou bronzíři, rozřežou to zase na malý kousky, odlijou ty kousky z bronzu, pak je zase celý svaří a dělá se to zase celý znovu. Jo. A pak ještě nastupí cizelér, ne? Po svaří se, pak přijde cizelér a vlastně to, co jsi dělal v té sádře, že jsi to retušoval, tak on to dělá, cizelér to dělá v bronzu. Že jo, no. Máš to nějaký cizelér? Že žádný cizeléři už nejsou. Kamarád. Už nejsou, jo. No protože ten obor jako uměleckého řemesla přestal existovat. To už se nikde nenaučíš, jo. To se upřímně přiznám to proto, že přece jenom, já teda nejsem samozřejmě malíř, jakoby školenej, nebo já si to dělám jako v podstatě, já jsem prostě amatérský malíř, jo. Takže a to logicky, ten olej vyžaduje jako zase se bavíme o tom samým, to vyžaduje znalost řemesla, ty s tím se musíš naučit malovat, jo. To musí schnout, že jo, tak dále. A ty musíš hodně dopředu už vědět, co bude, že jo, nebo nemusíš, ale musíš akceptovat vlastnosti toho materiálu, který musí schnout, že jo, to. Když to ten akryl má jakoby konzistenci stejnou, jo, ale schne hned, jo.
a líp můžeš jakoby, nebo je to prostě snadnější než ten olej, jo. To říkám, ale já amatérský malíř. Jakoby tady ten syndrom, jo, v oblasti těch, v profesi jako výtvarného umělce, má samozřejmě svoje minus v tom, že všichni jsou individualisti, jo. Tak dneska máš, filmaři lobujou jako za svý nějaký věci, herci jako, jo, činoherci a všichni, ty špurt nějak s politikou se tady, ale za nás nelobuje nikdo, jo, protože všichni si hrajou na vlastním písku, jo. No a je to trošku blbý, protože samozřejmě by bylo potřeba tady změnit něco, aby to výtvarné umění dostalo nějaký forci z trochu, jo. Já vás zdravím, Santy, a doufám, že se opět brzy uvidíme.